Zdar vidíte, je Pumpiš a konečně tento okamžik nadešel. Dnes je tu recenze na tři finální díly. Ordinace v růžové zahradě 2. Samozřejmě venka s Patrikem aby by je fajn. Potom je tu zase nějaká hovadina s čertem, která mě byla celou dobu absolutně uprdele. Takže tomuto samostatnému dílu bych dal... 80%. Díl 1024 je z těchto nejlepší. Tybor zjistí, že Jarin umřel a tak se bude chystat Táňu zabít. Jenže Leoš s Patrikem najdou to místo a bude tam přestřelka, při které bude Patrik postřelen. Ten sníh tu atmosféru jen umocňuje. Do baru k Čertovi přijde forejt, což je aspoň nějaký oživený. I když forejta absolutně nemusím. Táňu nakonec na konci najdou. Tomuhle dílu bych dal 100%. Tento díl se mi upřímně vůbec nelíbil. Já upřímně nesnáším otevřené konce. A taky moc nemusím všude přítomné happy endy, kde všechno končí jenom šťastně. To potom ubírá docela na... Reálnosti. Radka odejde z autáře s Vojtou, což jsem už říkal několikrát. Akorát by mě docela zajímalo, jak se tam Vojta tam dostat tím komínem. To by musel být tato dost dobrý parkourista. Tady na, na jednu stranu poděkuje Bibi, ale když se zase Patrik s Bibi budou chtít vzít, tak už zase chtěla mít keci, tak what the Petr nabourá a do konfrontace přímo s Fodínem nebude zapojen, což jsem opravdu rád, protože by bylo divný, kdyby ho třeba zbyl, Leoš si něco píchl a, a bodl ho do srdce a velice se mi to líbilo. Zita je těhotná, což nám akorát dává další dějovou linku a taky to, že Leoš a Hanáksy netykají je něco úplně záhadného prostě a nejvíc že mu potom ještě říkal, ve je uši, tak proč už to už se rovnou jako nemohli tykat jako? Co by to těm scenáristům dělalo? Jo, svatba Patrika by byla opravdu nádherná. Je to payback, takže vlastně ti zpěváci tam naživo nespívají, což jde úplně snadno poznat. Jako bylo to fakt trapný, vůbec se to tam nehodilo. Poslední scéna je vlastně, že většina herců, co už tam dlouho nehrávají, se sednotí o tom bude video, kdo všechno tam byl. Tohle je fakt jeden z nejhorších dílů, co jsem kdy viděl. Takže zatím zdar u dalšího videa.